Listina královny Elišky Rejčky ze 17. srpna 1308 potvrzuje měšťanům Hradce Králové, Jaroměře a dalších míst jejich privilegia. Dokument souvisí s institutem královských věných měst. Ta Eliška Rejčka je rozhodně jedna z nejzajímavějších vlastně ženských osobností své doby. Připisuje se jí jaksi velice významné postavení, jak v politice, jaksi v soudobé politice, tak v rozvoji obecně vzdělanosti, kultury. Disponovala zřejmě vynikajícím dvorem, který také měl sídlit tady v Hradci Králové svého času a měl široce ovlivnit to město. Podle archiválí lze předpokládat, že diplomatická činnost královny Elišky Rejčky měla vliv na rozvoj městské kanceláře. Povědomí měšťanů, jak vyhotovovat dokumenty, bylo v tomto období na velmi vysoké úrovni. Listina královny Elišky Rejčky je opatřena pečetí. Pečetí v této době se zhotovaly z včelího vosku, byly tam použity potom typáře, zde byla tady použity sekretní pečeť, kterou měla v držení teda přímo královna. Ten dokument, jako to ta listina, byla podle korporace tedy stvrzená v Nymburce, takže nevznikla v Hradci Králové, ku podivu se tam nezachovala žádná listina, která by byla spojena s Eličkou Rejčkou a kterou by ona vydala v Hradci Králové, ale lze předpokládat, že takové byly, prostě se jen nedochovaly. Pergamenová listina je psána gotickým písmem v latinském jazyce.